Zůstane tedy ve mně a zůstanou-li ve vás moje slova, můžete prosit, oč chcete, a dostanete. V litomyšlském, probožském a kapitulním kostele Povýšení svatého kříže se v neděli 28. dubna konala slavnostní výroční mše. Připomínalo se 680 let od vydání papežské buly Klimenta VI. Tehdy bylo pražské biskupství povýšeno na arcibiskupství, zároveň vzniklo zcela nové biskupství zde, v Litomyšli. V podání výjimečného souboru Schola Gregoriana Pragensis v průběhu mše zazněly písně pocházející z doby vzniku biskupství. Mši svatou celebroval osobně monsignor Jude Tadeusz Okolo, apoštolský nuncius v České republice. Dnes 30. dubna 1734 se pražské diecéze stála metropolitním stolcem. Při té příležitosti byla podle papežské buly ex superne providentia majestatis vydané papežem Klementem VI. Založena i diecéze litomyšlská. Tak bylo biskupství. Vydání buly bylo vyvrcholením politických snah Jana Lucemburského a především jeho syna Karla, pozdějšího krále a císaře Karla IV. O vymanění české církve z vlivu arcibiskupství v německé Mohuči. Nová litomyšlská diecéze sice tehdy neměla dlouhého trvání, fakticky zanikla za husitských válek. V jejím čele se ale vystřídalo několik osob zvučných jmen té doby, třeba Jan ze Středy, Albert ze Šternberka nebo Jan Železný. V 70. letech 20. století bylo litomyšlské biskupství obnoveno výnosem papeže Pavla VI. Jako titulární pro biskupy bez vlastní diecéze. Kristus pokračuje a potvrzuje, že v každém z nás je jíst nějaký kousek dobra. Jsme vyzýváni, abychom toto dobro v druhých objevovali. A vězte, že lidské bytosti nejsou anděle. Dopouští se i vy. Problém nespočívá v tom, že děláme chyby, ale v tom, zda a jak své chyby nepravujeme. Mi, a mi, a mi.